Čau všichni, tady je Vajsoused a vítám vás u dalšího dílu ze hry Dark Souls 2. Pokročíme dál touhle lokací, která je jedna z finálních lokací hry, jestli se nepletu. Takže doufám, že nám to dá sakra zabrat. Po vzoru Dark Souls, jak by mělo. Tyvo, drevo, dobrý, jasně. Jasně. Co jsi tady nechal? Nic. No, nějaký Faros Lockstone, jo? Co to je, sakra? Tady nic není? Tudy jsem přišel, že jo? Nebo ne? Nepřišel. Další bonfire asketik, dokonce třikrát. Ti drasy mě trošku zeptají. Zkusíme skočit na jednu z těch? Ne. Jdeme dál. Po schodoch. Aha, už tady po mě někdo, už to někdo po mě tady střílí, ty vole. Ty vole. Ty vole. Jo, tak na to budu muset dávat trošku pozor. Nevadí, teď se to povede. Takže opatrně na tam ty hajzly, já si vezmu zpátky prsten, který mě snižuje poškodil ubírání života, který to je, sakra. Už to nepamatuju, už to nepamatuju. Jo, tenhle. Přece jenom tady ty životy asi budou potřeba. Tak pojď, Kemo. Co to bylo? Ty vole. Co tady dává ten lightning damage? Jo, ze zhora tam ten hajzl. Že se nestydíš. Sakra, on se neunaví, ty vole. To snad není pravda. To snad není pravda. Já si tady neporadím s nějakým obyčejným, ty vole, enemim, nepřítelem. Přitom? A on je těžký, ty vole, se nezdá. On prostě má nekonečnou staminu úplně. Tak znovu, ty vole. Třetí pokus. Jako mezi náma i tady tenhle jsem měl zabrat. Minus, teď chcípneš. Tak, co tam nechal? Dravekeeper Gauntlets. Ukaž to. To prdele. Ou, dobrý, dobrý, lepší než mám teď. Se hodí, děkuju. Chtěl by to z nich i ostat i zbytek toho armoru sehnat. Tady furt prcá ty. Hele, já zkusím se schovat za tady tohle. Je to celkem k ničemu. Víte někdo, jak ho zabít, sakra? Já chci své souly. Nic jdem nahoru. Zatím ho nechám tak, jak je.
Já se nevzdávám. Jo, tenhle dává menší, tenhle je s menšíma problémama. Ty vole, bacha na to, bacha na to. Nechá se trefovat. Twinkling Titanite. Jdem se zbavit tady tohohle hajzla. Vysírač, ty vole. O to se snažíš, prosím tě. Feinstone. Já se vrátím zpátky dolů. Co tam hlídá? Jo, on hlídá akorát tady tyhle schody, jo, takže tady máme dvě možnosti kudy jít. Jak to tak vypadá. Jo. Paráda. Akorát tady si to přeskočím pro tu truhlu. Jo, přesně tak. Tak si to nepřeskočím pro tu truhlu. A tady to bude zase zábava. Jo, tak v oba rovnou. Proč ne, že jo? To zemřu, ty vole, to zemřu dřív, než řeknu, jsi mrtvej, vole. Co s nima? Kam vede tam to? Do slepý uličky. Nevadí. Do slepý uličky, teď! Yes. Kterýma se možná dostanem pro ten poklad, jo? Ježíš, oni jdou za mnou. Nejdou. Ty vole, mimik. Já jsem viděl, ono se to tak divně hejbalo, ty vole, ta druhá. Ještě jsem si ťukl. Washing pole. Co to bude, sakra? Ouuu. To by nemuselo být úplně marný. Protože to dlouhý. Do budoucna? Možná. Teď? Rozhodně ne. Co ty, budeš taky mimik? Ty seš hodnej. Titanite Slap. Jdeme dál. Nechci nic říkat, ou, ty vole. Nemám rád ty útoky, když se nezaseknu do země. Nazdar. Co na tebe zkusím? Já na tebe zkusím ty Black Fire Bomby. Když je tady mám, tak aspoň se podívám, jak fungujou. Jestli tady nějaký mám teda. Jo, 8. Ha! Ha! Hajzo. Pojď. Nic moc. Jde na něj po staru. Pojď, Kimo. To je hajzlo. Opatrně, opatrně, teď, raz, dva, fuck. To je pěkně nebezpečný. Phantom, jo? S tím problém nemám, protože se stáhnu, dívám se tady na to a jdu na Fantoma. Fantomas. Už je tady. Třetí dračí prsten. OK. Tak co, kde je? Vidíte ho někde? Nebo jsem slepý jenom já? Tady seš, hajzle.
mrtvej. Ty vole, není. Tak teď. Ne? Stamina. Ty negře. Ha, to víš, že jo. Truhlička. Pojď, pojď, dej mi něco dobrýho, dej něco dobrýho. Watch Dragon Parma, takže podíváme se na nový štít. Podíváme se zároveň na ten prsten. Třetí dračí prsten. Jak by to mohlo vypadat? Všichni tady tolik, že... Ne. Jo, tady. Increases HP, stamina and maximum load. Ty vole, tak ten je brutální. No beru. Na cenu toho, že si budu muset zhodit nějaký armor. Ještě ten dražší ten, že? Stone Parma, ne, jo, ne, jo. Kokovo není špatný, si ho možná vezmu. Ale to není ten, ojo, tohle je on. Ale nemá dostatečnou damage reduction, takže goodbye. Potřebujeme si oblíct něco lehčího, sakra. Tohle. Jo. A nehodíme si zpátky svůj ten? Ne. Zkusíme na chvilku novej. Co dělá tady toto? Petrified Egg jsem sebral. Dobře. A co dál? Co teď s tím? Teď asi budu muset jít dolů. Jo. Tady za truhličkou. Počkej, co tady dělá drak? Ne, to se mi jenom zdálo. Já bych je odsaď mohl zkusit se střílet, že? Vezmu si nejsilnější luk, co mám. A něco vyzkoušíme, jestli vůbec je nějaká naděje to tady odpravit z výšky. Tak. Tak, pojď. Jako jo, když tomu věnu nějaký čas. Bože, on prostě zaleze pode mě. Tyhle, nehybej se furt. A já už nemám ty. Magic Bolt. Takhle se plýtvá. Fuck this. Jeden po druhým. Ty pičo. Fuh. Tady bych nechtěl zarvat teda. Vidíš, já tady u tohohle stejně zemřu, to je úplně jasný. Ne, nezemřu prostě. Vykrývej. Jo, přesně tak. Prostě nevím, kolikrát on ty útoky bude dělat a fakt se na to nedokážu připravit. Jo, přesně, teď je moje chvíle. Jeden, dva. Ty vole! To jsou ty malý infarkty, přesně. Prosím. Idiota. Ty vole, já nemám dost života.
Vysar se na to. To je těžký, ty vole, to je těžký. Kdyby jeden, tak jo, ale tím, že jsou dva. Pěkně. Proč jdete v oba zas? Už na něj sedu prostě, já ho smidlím. Já se na to vyseru. Dělej. We ain't got all day. Tak dělej, udělej něco. Ale sakra, já jsem tady za ním, za šprajclej, ty vole. To je tak nehovno bojovat na schodech. Já jak si teď zemřu, tak to je špatný. Že jsem nenašel bonfire. Tady asi ani nenajdu, ty vole. Co to je dva zač? No pojď. Ty vole, ten je silný jako pras. Fuck. Tohle je průser. A jsem v prdeli. Nazdar. Ty vole. Haha, to je sranda. Seru na něj. Zabij ho. Teď jsem měl štěstí. No nic, myslím, že přichází čas na Radiant Life Jammy. Prdele, vypadni z týhle nabídky. Tohle je hodně nepříjemný útočník, ty vole. Ale já to v klidu dám. Hlavně opatrně. Ještě jeden, pojď, ještě jeden poslední útok. Ne, už nebude. Ty hajzle. To prvé, to je těžký, ty vole. Zdechni, ty čuráku. No nic, já zdechnu, ty vole. Tak tohle je jeden z nejtěžších nepřijatelů, za kterým jsem zatím setkal. Kvůli tomu, jak je posraně pohyblivý. A ještě má dimič jako prase, vole, to by se jeden posral. Vole, na Cersei. Kam na Cersei? No, skvělý. Jo, ty ho přihodíš, ty seš píčus. Ty seš normální kokot totiž. Tref se. Ty seš normální kokot. Že to nedává vůbec žádnou damage, ty vole. 260, no to je skvělý teda. Tak pojď. Fuck! To snad není možný, to snad není možný. Nechápu, jak jsem tohle přežil. Tak jdem dál. Ještě koukám, že nás tady čekají další fighty. Jo, rovnou dva, super. To mám radost.
A rovnou v oba, za nás. Jste hajzli, ty vole. Tak co bude? Jeden po druhým, jo? Víte co, vole, když neumíte hrát fair. To už není vončo, že, když jsi sám. Co to doprdele bylo? Nechápu, že tohle furt přežívám. Ale musí být fakt až poslední lokace tak těžká v Dark Souls. Poslední, předposlední nebo kolikátá to je. Prostě doteď to bylo celkem simple a najednou ty vole obtížnost 1000% nahoru. To už ne, ty vole, další ten čurák rychlej. Naserte si. Víte co, na vás jebu. Tak pojď, nejdřív jednoho, potom druhýho. A tentokrát sakra opatrně. Tak, počkej si, jeden úder. Počkej si, dobrý, ještě jednou. Přesně tak, tak jeden úder. Dobrý. Jo, přesně tak. Přesně tak, do prdele. Jestli tady zemřu, tak ty vole se tak naseru. Jsi s tím trapnej, vole. Do píči, kurva! Čuráku, zasranej, vole! Jestli tam budou zase všichni znova, tak to je tak na píču. Do prdele, vole. Ne, já tady prostě jediný bonfire v celý lokaci, ty vole. To je tak na hovno, to je tak strašně na hovno. Bez tak, že jo? No jasně. Jedinej bonfire. Já se na to vyseru, já prostě běžím. Srát na to. Seru na tebe. Na tebe taky seru. Na tebe taky seru. Tebe si možná vychutnám. Jo, tebe si vychutnám, hajzle. Jo, to jsem ještě nevybral, tuhle truhlu vlastně. Joj. Jsem zase bral. Ne. Něco Drake nebo Dragon nebo něco takového. Že by tohle? Ale to už myslím, že jsem měl. Jo, tohle, Drake's Keeper Great Axe. A ještě nějaký ten, myslím, ne, štít. Jo, tenhle. Ten je hodně hrubý, ale taky dost těžký teda. Ale zatím nejlepší štít, co jsem zatím viděl ve hře. Asi.
Nazdar, Roši. U mě se nestajte, a jenom tady projdu. Jo, zvládl jsem to. Běž. Tak, a teď máme 10 flašek. Teď už by to možná mohlo vidět. Takže, podívám se, kolik nahrávám. No, už skoro půl loďky. Ještě si dáme pár minutek. Jasný, všichni tady budou znova, takže já to proběhnu. Nazdar, Hoši. Nazdar, Hoši, jenom se podívám, co je tady. Na vás prdím. Oh. My. Fucking. God. Kdo ty seš? Já jim prostě uteču, já na to kašlu. Ovšem, jeden vypadal, že bude vytrvalý. Jo, paráda. Kam jsme se to dostali? To je sakra velký drak. Doufám, že s ním nebudu muset bojovat. Yes. Paráda. Takže to bychom měli. Získali jsme klíč. Který vůbec nevím, k čemu je. Takže tady ten díl budu muset ukončit, protože bych akorát dloužil. Takže díky, že jste se koukali, a uvidíme se u dalšího dílu, takže zatím...